Novou cisternovou automobilovou stříkačku Scania P440 řady XT pořídila pro svou jednotku sboru dobrovolných hasičů obec Poličná. Zářivě červený automobil od společnosti THT Polička za více než 7 milionů korun pomohla obci financovat Česká kancelář pojistitelů z fondu zábrany škod. Světelné výstražné zařízení modročervené kombinace je na masce doplněno dvojicí reproduktorů. Doplňková LED světla najdeme i na předních stupačkách Scanie. Elektrický lanový naviják je uchycen na rámu u předního nárazníku. Pod ním je asanační lišta se třemi hubicemi. Na každém z bočních zrcátek je LED světlomet pro osvětlení boku automobilu. O osvětlení bezprostředního okolí vozu se starají světla zapuštěná do okapnic na obou bocích a zadní části nástavby. Ta je šestiroletová, vyrobena z hliníkových profilů a olepena plechem. Požární příslušenství je uloženo v plastových přepravkách či na výsuvných a výklopných prvcích. Čerpací zařízení THT PKA 2000 dosahuje jmenovitého výkonu 2000 litrů za minutu při tlaku 10 barů a 250 litrů za minutu ve vysokotlakém režimu, tedy při 40 barech. Z obslužného místa čerpacího zařízení lze ovládat i osvětlovací stožár. Hygienické plato v pravé zadní schráně umožňuje základní očistu hasičů u zásahu. Kabina je šestimístná, vybavená nezávislým topením. Samozřejmostí je automatizovaná převodovka, v dosahu velitele pak výjezdový tablet. V opěradlech zadní řady sedadel i v opěradle velitele vozu jsou integrovány držáky dýchacích přístrojů.